Tak takhle to bylo před 80 lety, přátelé. Tohle je nový protektor, to je starý protektor. Tak těmito slovy Vlasty Buriana před 80 lety začaly filmové slavnosti Slunce na tehdejší plovárně v Poděbradech, kde dnes najdete veslařský klub. Oživili jsme takovou filmovou tradici, protože před 80 lety se tady v Poděbradech točil film Hrdiný kapitán Korkorán a právě v srpnu měl premiéru. Takže jsme zkusili se vrátit historii 80 let zpátky a udělat tady slavnosti Slunce podle filmu s Vlastem Burianem. Program, který začal na místě bývalé plovárny, se po zahájení přesunul před Labskou marínu, kde bylo na Labi připravené improvizované pódium. A i když slavnosti Slunce byly bez oslavence a po nebi se honily jen dešťové mraky, přišlo hodně diváků, kteří se dobře bavili. Program byl spanilá plavba lodiček, bohužel dešť nám to trošku zkomplikoval, ale nakonec lodě přijeli, pluli jsme mezi marínami směrem k Zdymadlu, kde před 80 lety ještě bylo koupaliště neboli plovárna poděbradská a právě na té plovárně se většina toho filmu točila. Kromě lodiček byl připravený i kulturní program. Na pódiu se nejprve představil Karel Liska a Xanadu. Pryč a tu dnešní žár, stačí jen chvíle zmrzlený pár. Já a ty a slunce a pláž, tomu všude tuní písku moře, horko sníh náš. Ty a já, ne všechno je s nás, tak volej, hej, léto, hej, léto, hej, léto, hej. Další, kdo připlul k pódiu na Labi, byl Jakub Smolík a František Kasl. Žičičí prozradila řízení po životě sněla. Prosím mě na chvíli, zastav ten kolotoč, v kruhu se otáčíš a vlastně nevíš proč. K vidění byly dobové fotografie z natáčení filmu a samozřejmě nechybělo dobré jídlo a pití. Spokojenost diváků byla pro organizátory tou největší odměnou a už dnes přemýšlejí o příštím ročníku, který bude už v červnu, a tak se snad dostaví i hlavní oslavenec Slunce.